Ahoj přátelé, vítám vás u nového videa. Tentokrát velmi speciální video, nacházíme se v norské divočině, ze které se nám podařilo vytvořit mnoho zajímavých záběrů a fotografií. Tak pojďme rovnou na to. Do Norska jsme vyrazili Teslou, která se ukázala jako spolehlivý partner i na delší trasu. První zastávkou bylo švédské město Göteborg, kde jsme načerpali nejen energii, ale i první dojmy ze severu. Následně jsme se ještě zastavili v norském hlavním městě a zamířili do srdce norské přírody, národního parku Dovrefjell. V této oblasti, známé svou divokou a zachovalou krajinou, jsme pátrali po velkých savcích, kteří zde stále volně žijí. Národní park Dovrefjell je jediným místem v Evropě, kde lze ve volné přírodě pozorovat pižmoně, losy a soby. Hned první den jsme zahlédli prvního losa, ale skutečné štěstí přišlo až den následující. S notnou dávkou štěstí jsme po pár minutách narazili na pár pižmonů, impozantních zvířat, která nám dodnes připomínají dobu ledovou. Ten samý den jsme měli možnost znovu spatřit i losy, tentokrát z větší blízkosti a v různém prostředí. Třetí den jsme strávili na lokalitě známé častým výskytem losů. A skutečně, netrvalo dlouho a podařilo se nám zpozorovat první pár. Nedlouho poté jsme zahlédli také dva páry jeřábů, přičemž jeden z nich byl doprovázen mládětem, což pro nás představovalo další výjimečný zážitek. Odpoledne jsme zaměřili veškerou pozornost na posledního z velkých savců, kterého jsme dosud nespatřili, soba polární. Přes veškerou snahu jsme však zůstali bez úspěchu. Tak to občas chodí. Příroda si nechává některá svá tajemství pro sebe. Když jsme již pomalu směřovali s nezdarem a opouštěli místo, objevil se na hřebani majestátní pižmoň. Byl to silný závěr našeho pobytu do Dovrefjellu. Zůstali jsme ještě chvíli, abychom si naplno užili přítomný okamžik, poté jsme zbalili věci a vydali se stříd další etapy naší cesty k norským fjordům. Cestou do oblasti norských fjordů jsme se zastavili u proslulých vodopádů v Geirangeru, které svou mohutností a okolní krajinou zanechaly silný dojem. Plně zážitků jsme pokračovali až k pobřeží, kde nás zaujala lokalita známá výskytem papuchálků. Jejich přirozené hnízdiště se stalo naším cílem pro následující den. Brzy ráno jsme dorazili na vyhlédnutá pozorovací místa s nadějí na setkání s papuchálky. Záhy jsme však zjistili, že ptáci dnes pouze proletají a na skalních římsách a travnatých terasách neposedávají tak, jak bývá obvyklé. Nezbylo nám tedy, než se přizpůsobit situaci a zaměřit se alespoň na několik fotografií v letu. Přesto nebyla návštěva ostrova ochuzena o další ornitologické zážitky. Podařilo se nám pozorovat i další zajímavé druhy, jako je kajka mořská, kalva velká, ústřičník velký a tarej bílý. Výlet se nám tímto chýlil ke konci. Naším posledním cílem byl největší evropský kontinentální ledovec, Jostedalsbreen. I zde jsme znovu pocítili jedinečnost a sílu norské přírody, která nás svou krásou a majestátností zcela pohltila. Po tomto nezapomenutelném zážitku nám nezbývalo než pomalu vyrazit zpět domů.
Děkuji moc klukům za společnost a absolvování této výjimečné cesty, která nám zůstane navždy v paměti.